zde ležák, zde speciál. Vyndávám z nachlazené vany dnem nahoru, aby vám vytekla ta přebytečná voda, která je v tom půl litru. Odpustím si trošku té pěny, přiložím půl litr, udělám si takový pěnový polštářek, kliku otevírám naplno a už jsem v pivě. Posléze, když se ta pěna blíží k ústí té sklenice, kliku prudce zavřu. A správný servis, bez toho by to nebylo ono, je na potácek ouškem na levou stranu. A přesně takhle má vypadat načepovaný ležák.